Čus hoši, dneska vás kurva po 100 milionech letech kurva vítám u dalšího videa, brácho. Hrozně dlouho nevycházel videa, ano kurva jsem línej jako prase do píči. Ano jsem prostě čurák, no prostě. Jsem čurák, no. A dneska hoši podle názvu jste určitě poznali, že jdem zarobit nějaký kvalitní, nějaký miliony peněz prostě, brácho, jdem zarobit, brácho. A hoši určitě si myslel, že půjdeme teďka do nějaký hry a tam budeme, vole, vydělávat miliony. A ono to tak je. Nacházím se teď na portálu hra hry.cz, píčo, kde jsem našel hru Chcete být milionářem? A já se vás teď upřímně ptám, chcete být milionářem tady všichni? Ne. Kdo to řekl? Si kurva myslím, hoši, ty vole. Hoši, jestli budete chtít kurva miliony do píči, chcete zahrát fucking hru Chcete být milionářem. Dobře. Je to tady, vole, tady ta gamesa, prostě, vidíš, můžeme tady vyhrát až 15 milionů, kurva. Kurva, 15 milionů a 1 milion. Ne, ježiši Kriste, já jsem čurák, ty vole. Jo, můžeme vyhrát až 1 milion, dobře, to nejsou úplně miliony, to je 1 milion. To nevadí, začínáme na stovce, je to málo, ale dopracujeme se až tady k milionu. A ještě jedna věc bych chtěl říct, kurva, je tady, vole, budou tady, můžeš tady vidět. Jsou tu otázky z matematiky, kurva, takže jsme skončili, takže dneska miliony asi nebudou, ale budou. Už já jsem matematik, já matematiku umím, vole, já prostě jsem matematik a zvládnu to, ti říkám. Otázka za 100, dobře. Ještě, samozřejmě, jako každý mini video nesmí chybět nápoj do píči. Posilníme se, aby, vole, mi to myslelo pěkně, abych, kurva, mohl pěkně myslet a dát to. Takže máme tady první otázku. Kterému geometrickému tvaru můžeme vypočítat obvod? Můžeme... kružnici. Jsem si jistý. A odpověď je správná, dámy a pánové. Máme správnou odpověď. Kurva, vidíte, jaký jsem matematik. Vidíme, že tu nebude pan matematika. Ve kterém sportu se hraje s košíkem? S košíkem? S kým košíkem do píči? V hokeji. Já si mrdel, kurva, vím, že bevím tonu do píči. A máme opět, kurva, správnou odpověď, jdeme dál, píčo, flusel jsem si na monitorku. Jdeme dále. Otázka číslo 3 za 300 korun. Kde byl vynalezen papír? A teď jsme, kurva, asi skončili, protože to, kurva, nevím. Do píči, hoši. Jakoby... Já asi dám, kurva... Myslím si, že už v Egyptě nebo v Číně. Dám si 50 na 50, jestli tam bude v Egyptě nebo v Číně, jak to, píčo, to vypínám. Ano. OK, v Sýrii. Tam byli vynalezeni teroristi. Tak v Číně. A dámy a pánové, správně, jdeme dál. Máme už bohužel 50 na 50 úplně v hajzlu. Nevadí, pokračujeme dál. Otázka za 500. Opakovaný stejných slov na začátku strof, píčo, neumím číst, to je sračka, vole. Nebo veršu je označováno jako... Vidím, že 1000 korun nedáme, protože to je v piči. 1000 bodů nedáme. Já nevím, vole, metafora. Jsem si jist. And you fail. O ne. Máme odpověď, je nesprávná, toto jsem trošku střelil, nevadí, kurva. Oši, to je v piči. Dobře, tak já tady dám novou hru. Máme tady opět otázku za 100 korun, kurva. Kolik hráčů je na hřišti při jednom hokejovém týmu, to vím. Počítá si brankář? Teď záleží, brácho, jestli se počítá i brankář. Tam 6, protože zvedl s brankářem 6. Jo, kurva. A správně, kurva, jdeme dál do píči, výborně. Otázka za 200, který geometricky nemá obvod a nemá, píčo, přímka. Nazdar, hoši, to vím, to je jednoduchý. Zimní spánek zvířat se jmenuje, to je, píčo, hibernace, kurva. Let's go, kurva, hoši, tady vidíte, píčo, já jsem chytrý jako smrt. Kurva. Jak se nazývá nejvyšší je položený obratel v lidském těle? Čo, opět, píčo, 500 a já zase, kurva, nevím. Kostrč. To je dole, ne? To máš v prdeli, kostrč, vole. A myslím si, že to bude, kurva, nosič. A odpověď je, kurva, správná, dámy a pánové, do píči. Hoši. Já jsem normálně chytrý, ty vole. První garantovaná hranice. To je první garantovaná hranice. Co to je za mrtvý? Dobře, Indie byla kolonie. Kolonie je co? Prosím. Prosím vás, co je kolonie? Já si myslím, že, píčo, španělská. Ale je to špatně, kurva, do píči.
Mám to opět špatně. Nová hra ne, ano, dáme opět novou hru. Ale jdem zase od nuly, jdem zase od stovky, kurva, ve kterém městě se nachází Koloseum, je to Řím. Já to projedu takhle rychle. Sporty, Poš, co? Sporty, Poš a Baby byly členkami popové skupiny. Nevím, tohle ne. A správná odpověď, kurva. Jak se jmenuje otec rodiny v televizním seriálu Simpsonovi? Tak já myslím, že Rick. Já si prodělal, samozřejmě je to Homer, kurva. Jo, podtitulem, já myslel prostitutky, kurva, to je jedno. Podtitulem knihy Babička, Boženy Němcové je, ty píčo, no tak to je vajzlu, vole. Ty krávo, to jsem v prdeli, protože ty píčo, já jsem taky literaturník jako svině, ti říkám, protože píčo, já jsem v životě, jediná knížka, co jsem v životě přečet, byla, nebyla, já jsem v životě nepřečet knížku. Nevadí. A myslím si, že to bude toto, ne? Špatně. Jak to, kurva? Vyprávění Barunky Panklové. Ne? Dobře. Dáme další hru, ty vole, já potřebuji ty miliony. Jak se jmenuje spojnice protilehlých vrcholů Švercie? A jsme zase úplně v píči, dámy a pánové. Ne, to je uhlopříčka, to vím. Výborně, správná odpověď. Co dělá člověk, který se zřekne úřadu? Já jsem se zřekl ďáblu. Krade. Já vím, píčo, já ty vole... Já nevím, vole, já ani nevím, co ty slova znamenají do píči, píčo, amnestice. Kurva! Jdeme dál další hru, dámy a pánové. Říše Aztéků se nacházela v Brazílii. Ne, v Mexiku. Ne. V Mexiku. Píčo. Tady ten dějepis, píčo, zeměpis, kurva, to umím. Čin poruší zákon? Jo, čin poručující zákon se nazývá... Já nevím! Dobře, potřebuji posílit destila, dáme si pomoc publika, ano, C, já bych dal B, kámo, jestli to bude B, já se budu zabít, tak C, chce si odpovědi, a odpověď je správná, výborně, podle pověr, kolika let naštěstí budete mít, pokud vás zabije zrcadlo, co to je za píčovinu? Kolik let? Ty vole, tam je neštěstí, píčo, já jsem dement. Nevím, dáme třeba 3. Já taky neumím číst, kurva, jdeme dál. Jeden řádek básně se jmenuje, Sloka. Dobře, vyšší, dobře. Kurva, vysmějte se mi, verš. Kurva, neumím, píčo, literaturu, to je mrtka, kurva, literatura. Pravidelné střídání přízvučných a nepřízvučných slabik se jmenuje... Já nevím, vole, já nevím, já tadyhle to nevím, píčo, já nejsem básník, kurva. Pravidelné střídání přízvučných a nepřízvučných slabik se jmenuje, píčo, rým, vole, já nevím. Ty vole, já, hej, ještě jednou, píčo. Jak se jmenuje oboustranně výhodné soužití dvou organismů? Symbioza. Nazdar, hoši, to vím. Kněžna v delfínské věštírně se jmenovala... Já nevím, píčo. Nevím, dáme si... Opět publiku. D, dáme toto za D. Odpověď je správná, děkuji. Který národ stavěl pyramidy? Myslím si, že to byly Římané. Jo, to budou Římané. Egypťané. Co znamená slovo semizdat? Zavolám. Nazdar. Čus. Neumím si dát rady, co znamená slovo semizdat. Řekni mi to, ty smrde. Píčo, co to je? Co to kurva? Neumím si... Jo. Myslím si, že je to buď vydání díla vlastním nákladem, nebo samostatná práce jednoho autora. No tak to je retard, ten týpek, ty vole. To je úplně debent, kámo. Proč mi tady napsal dvě věci? Hodně štěstí. Píčo, dík, to budu potřebovat, ty vole. Vydání díla vlastním nakladatelem. Nebo samostatná práce. Tak ale píčo, mi polik prdel, vole, zmrde, kámo. To jsi mi poradil, ty píčo. Hej, já potřebuju, aby mi to ten týpek řekl. Já nechci, píčo, nechci, kámo, dvě odpovědi, vole. Nevím, já mám třeba samostatná práce, kámo. No a to je retard, kdyby. Ty píčo, já jsem posledný, já jsem kurva, do píči. Já jsem vytrigrovaný zase jak zmrd, kámo. Dáme poslední, ty vole, to a teď už, kurva, ten milion dám. Teď už prostě ten milion těch skurvených korun dám. Co se vystřeluje z luku? Raketa, míč, oštěp, šípy. Který z následujících sportů se nehraje na góly? Basketbal. Kde zapadá slunce? No,
případě ne. Jo, dobrý. Proti komu bojovali Peršové v perských válkách? Nevím. Proti Řecku. Letům. Který národ vytvořil první písmo? Nevím. Římané. Kurva, to je sračka, kurva. Dáme ještě jednu hru, dáme už poslední. Mě to seré, já to chci vyhrát. Kolikrát menší je jednotka před plnou deci? Nevím. 10. Výborně. Kolik kostí se nachází v lidském těle, píčo? 1, ta vím, že je 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, píčo, to je asi 1 celá kost, vole, ušní kost. Není, píčo, na noze mám 1, 2, 3, píčo, 4, 124, 125. 125. Tak, dámy a pánové, já doufám, že se vám video líbilo, vůbec jsem se nevytriggeroval. Pokud chcete vydělat víc korun než já myslím, že jsem tam viděl jenom 1000, což já jsem socká kurva, přispějte mi, pošlete mi donate, píčo, pošlete mi prostě donaty, všechno. Neuspěl jsem v hru, chcete být milionářem, takže od téhle doby nechci být milionářem, nechci kurva milionářem být, píčo, chci být bilionářem. Nechci být milionářem, chci být bilionářem, vole. Nebo miliardářem, to by se taky dalo zkousnout. Buď miliardářem, nebo bilionářem. Nebo když by se hodně poštěstilo, tak trilionářem, ale to už je jedno. Pokud chcete vydělat teďka víc, než co jsem já viděl tady v té gamesce, určitě si jdete zahrát, já vám ji dám do popisku videa. Hoši, určitě nahoď like, kurva, já mám vlasy, píčo, jako kretén, vole, dobrý, nevadí. Určitě nahoď like, brácho, nahoď, píčo, subscribe do píči a... Ahoj.